Jak došlo k tomu, že jste si zvolila toto povolání? Měli jste strojvůdce v rodině, nebo jste k tomu přišla jinak? Má to rodinný důvod, rodiče pracovali na dráze a tak se to prostě nějak vyvinulo. Tady pracujete ve výlučně mužském kolektivu. Jak vás muži přijali a jak se mezi nimi cítíte? Musí to člověk denně dokazovat. Nemusí dokazovat, že pracuje líp než oni, ale musí jim dokazovat, že pracuje přinejmenším tak dobře jako oni. No a to je věc, kterou musím dělat každý den. Takže žena se v tomto povolání může uplatit úplně stejně dobře jako muž. Já. Definitivně. Definitivně ano. Doporučila byste to povolání nějaké další ženě? Já vám musím. Ano, doporučila bych to, ale člověk si musí být vědom toho, že ho čeká těžká tělesná práce a musí se v tom umět prosadit.